Včera se odvysílal historicky první rozhovor v televizi s Shopaholic Adele. Bylo to vysíláno ve VIP světě na Barandově s Jaromírem Soukupem a Adela je bizar. Se spojením s Jaromírem Soukupem je to totální bizar na druhou. Viděl jsem včera 5 minut, víc jsem nezvládl, protože to bylo tak strašný. Jaromír Soukup moderuje na Barandově už několik XY let a vypadá to pokaždý jako, jak kdyby stál před kamerou jako podruhý v životě. Docela tam do ty Adely rejpal, ptal se jí na morče, na všechny kauzy, co se děli, Adela tam tancovala. To je tak strašné. Myslel jsem si, že tady vystříhám jen nejlepší momenty, ale jako celých 17 minut záběru je jako perla od perly. Dává to smysl? Prostě co vteřina, to perlička. Nebudu to dál okecávat, samotného mě zajímá, co se tam všechno stalo a jdeme se na to podívat. Takovej krásný potlesk. Takovej krásný potlesk. Nevím, jestli si ho dneska zasloužíme. Každopádně vám u televizních obrazovek chci říct si tohle. Vítejte u VIP speciálu, což je sobotní díl našeho VIP světa, speciální díl, kde si zvolí... On se ještě na to musí prostě podívat, jestli moderuje to, co má moderovat. Světu showbiznisu, nebo lidi, kteří jsou známí a mohli by vás bavit. A já jsem přesvědčený, že teda dnešní díl vstoupí do dějin. Protože jsem si pozval speciální hosta, který z nějakých důvodů, které si tady pokusíme jako říci, proč, poutá obrovskou pozornost. Já jsem tenhle fenomén, který se jmenuje Shopaholic Adele, se rozhodl pozvat do studia a popovídat si. Adela Pulcová. Tak. Adelko, dobrý večer. Dobrý večer, vemte místo. První otázka, prosím vás, kde se vzala vaše popularita? Moje popularita, vlastně já jsem byla 2013, jsem byla superstar, že to jako půjdu zkusit a skončila jsem ve Hvězdné pěchotě. No právě, to, a jste mimořádně populární na sociálních sítích. Mě tam zajímá jedna věc, oni vám pořád nadávají, říká se tomu hejty, jo. Nejste se jako nějak špatná? Jako jsem z toho špatná, ale jako díky přítelovi to všechno zvládám. Jo. Ona fakt toho davču nemejt, tak to už je pod hlínou, prostě to už je v zemi. No, protože poslední kauza, kterou jako se tam řeší, je, že se vám ztrácí zvířata z domova. Jo. To jsem, já nejsem expert úplně na Jasně. TikTok, to se přiznám. A že jste vyhodila morče, včetně klece, před popelnici, kde to někdo, do popelnice, kde to někdo vyfotil, což by samozřejmě znamenalo jako i neúctivý chování ke zvířeti. A mě zajímalo, jestli jste si to jako nějak... No právě, jako my jsme si potom jako říkali s přítelem, že to nemuseli dávat vedle popelnice, že jsme to prostě mohli ho zabalit třeba do ručníku nebo do něčeho, no. Dělat mu hrobeček třeba jako v lese, mohli jsme to udělat líp, no. Než to dát vedle popelnice. No to právě. Adélo, kdy ty si řekla, že ho do lesa dávat nechceš, že by ho tam jako vyhrabalo nějaký zvíře, mohlo by ho sníst, jak jakože... Teď jako bys ho mohla dát prostě do lesa. Nevymýšlej si. A prosím vás, a to vás jako nenapadlo, že se to nemá? No ne, že je to zvíře, který máte vztah, je s váma doma a pak ho hodíte do popelnice. No právě, že my jsme ještě pospíchali vlastně pro psa jako na veterinu, protože oni řekli, že když si pro něj nepřijdem, že ho dají do útulku. Jo. Já teď s takovým jako nadhledem, no tak, že ho dají do útulku, když si pro něj nepřijedete, a neměli jste čas teda nějak důstojně se rozloučit s morčetem. Na mě to působí celý neuvěřitelně. Jasně, no jako on to chtěl přitom dát do auta, odvést to někam jinam, že to, prostě já jsem nedokázala... To je morčátko. Já jsem nedokázala to prostě v tom autě, protože jako pro mě to taky není jednoduchý, že už ho nemám. Jo. Jo. Tak. Mně se líbí, že jako Soukup do ní jako taky docela tak jako nežere je, ale prostě jako řekne jí to, co si myslí prostě jako do obličeje. To je dobré. A ten pes, ten se taky ustratil, nebo? Ne! Já si myslím, že od toho taky nebudem daleko užit. Ne, ten je doma, ten byl na kontrole dneska. Jo, tak dobrý. Helejte, víte co, já jsem přesvědčený o tom, že to máte dobře promyšlení, tu svoji popularitu. Že jo? Protože jsou to statisíce lidí, kteří vás sledujou. A že to je všechno nahraný, že jo? Není to nahraný. Ne, řekněte mi pravdu. Je to nahraný. Někdo si vymyslel vaši roli. Není to nahraný. Vy v ní jenom účinkujete a na konci tohohle pořadu mi řeknete, že to je role, že jo? Ne, není to nahraný. No, protože těch průšvihů, který jste měla, jako je celá řada, vy si v tom libujete. No právě, že moc ne. Přivoláváte pozornost vlastně blbostma. Je to pravda, jsou to blbosti, no. A baví vás to?
tak jako baví mě dělat ten bizar, protože jako aspoň mají lidi na co se dívat a čemu se smát. Ty tady řekneš, že seš teda ráda, jako že seš bizar, že aspoň lidi mají jako na co sledovat, čemu se jako smát. A pak máš problém, když takhle jako reakční kanály na tebe reagujou a dávají ven tu pravdu, jak ty se prostě chováš a... Adélo, uvědom se. Mně se hlavně líbí, jaký to soukup prostě jako nechce věřit, že se reálně nějaký člověk jako takhle chová, nebo dokáže mít jako tolik kauz jako na internetu. Miluju to. Helejte, já jsem viděl takovou věc, když jsem si říkal, tahle ta holka bude chytřejší, než to vypadá. Hmm. Protože to není možný. Nemůže být reálný, že si koupíte bramborový salát nebo vlasky salát nebo tak normálně v obchodě, a na štědrovečerní večeři si to dáte v tom plastikovém kyblíčku nebo v té krabičce na stůl a ještě se u toho vyfotíte, dáte na Instagram. To jsem říkal, to není možný. To nikdo to neudělá jako bez toho, ani by věděl, že mu budou nadávat. Jasně, no. Ne. A vy jste to udělala jako... No my jsme to udělali, jakoby, protože jsme chtěli nějakou večeři, ale neměli jsme jakoby, už to na dvě, protože bylo zabalený v krabicích, to jsme se stěhovali, že jo? Ne, počkejte, ale vyndat tady z krabice není moc. No to nešlo, protože ono to, ta krabice s tím nádobím byla až potom, bych se k tomu nedostala. Kecáte. Ne. To není možný. Ne. Hele. Mně se fakt líbí, jak oni to nechce věřit, nebo prostě, jako, co bylo těžký určitě jako na tom vytáhnout, prostě nebo přendat krabicu a vyndat talíře, abys mohla mít jako normálně štědrovečerní večeři na talíři a nejisto jako z plastový misky. Jako chápete, tomu nedokáže jako uvěřit nikdo, na to neexistuje výmluva. Ne, Adélko, opravdu kecáte. Jo, a co to znamená shopaholic Adél? No, protože já jsem si vzala jako... inspirace vlastně od shopaholic Nicole, protože ji ráda sleduju. Shopaholic Nicole, ale ona to dělá tak, jakože chodí hodně nakupovat, ne? Jakože... Ne, ona ne. Ne. Ona dělá jinou tvorbu. Jo, shopaholic Adél. Ona nedělá jinou, nebo jako už dělá jinou tvorbu, ale jakože nakupovala, natáčela holi, jako neser mě. A to se inspirovala, chápu. Ale já nejsem úplně jako zběhlý. Shopaholic mně připadá jako holky, že jsou závislí na nakupování. To ale je to tak, no, ale tak jako já nakupu hodně, protože natáčím hauly, jakože ukazuju, co jsem koupila. Ne! Adélo, haul z benzínky. Absolutně si nepochopila podstatu veškerých haulů, co jsou jako na internetu. No je tak strašné, ale momentálně to jako bizárem hodnotím 10 z 10. Jako baví mě to, miluju to. Helejte, a kdo vám to platí? Vy jste někde říkala, že z toho máte 150 tisíc měsíčně. Ne, to jsem neříkala. Někde to psali? No, tak to si vymysleli, protože já z toho tak maximálně mám 80 tisíc. Maximálně 80 tisíc. Jo, maximálně 80 tisíc, jako maximálně, jako 80 tisíc je dost. Hele, takhle, nevážně. A víte, že lidi normálně jako pracují 8 hodin, vím, mají no. Třeba 30 tisíc. Vy máte 80, tak mi vysvětlete, jako z čeho? No z toho, že vydám to video, že to vlastně vůbec natočím. A kdo vám to zaplatí? Vy tak teď se natočíme video, ale mě to nikdo nezaplatí. No mě... Natočíme si video, tady takhle vás natočím, a teď to otočím. Zvak, máme video. No a kdo vám to platí? No mě to platí Google od toho YouTube. Jo, 80 tisíc měsíčně. Hele, pak máte, no ale vy si to vymýšlíte, vy si to prostě vymýšlíte, vy přivoláváte pozornost, vy jste prostě chytřejší, než to je, že jo? Já nedokážu pochopit, jak Adéla, jako známe Adélinu tvorbu jako na YouTube, že jako absolutně nefungují jako střihy nějaký, když se jí něco nepovede říct, jo, prostě to tam je, tak jak to zapne, tak to je. Je to práce, dej to, why not? Ne, nevymýšli si to. Teď, já jsem čet, že David, váš přítel, nesmí doma na záchod. No, to bylo nahraný. No teď to vám to říkám. Davide, počkejte, tady je David, pojďte k nám. Davide, pojďte David! K nám. To mi musíte vysvětlit. Ne, vážně, hele, já dělám rozhovory s různýma lidma, jo. S politikama, s pěvákama, tohleto. A vy mě teda bavíte, prosím vás. To bylo nahraný. V live streamu jste vás sprdla Adéla, že... jste byl čurat. Jo, to bylo tak, protože před tím streamem, tak se to udělalo tak, já jsem říkal, že schválně, aby měli lidi co sledovat, tak jsem říkal, dobře, tak já ti řeknu schválně, že půjdu na záchod. A on tak já ti řeknu, že můžeš. A říkám, ne, já schválně řeknu, že nesmím. A od té doby, prosím vás, tak mi teď hodinka pravdy, jo. Od té doby je 100% informace, že musíte chodit na záchod, ne doma, protože tam ne, ale do hospody vedle.
No to bylo nebo ke stromu, nebo to bylo KFCčko, jakoby. KFCčko. Bylo KFCčko, tak jsme to právě spojili s tím. Ale teď jsem vás nachytal, že první věc, která vás... Byla nahraná, no. Byla nahraná. Pak je, prosím vás, prej vás bije. Já tomu nevěřím, že to bylo nahraný. Doteď tomu nevěřím, že to prostě bylo nahraný, akorát se z toho snaží jako vykroutit. Aby se zametlo pod koberec prostě, že Davča nemůže chodit na záchod. To je všechno. Nevěřím tomu, že to je nahrané a že jako to promýšleli nějak, že ne. Ne, to Adela. Vůbec není pravda. No to jsem taky čet. Moji si toho hodně na internetu navymýšlej. Já jsem občas taková jakoby pručí, protože mám jakoby nějakou nemoc a nemůžem to ovládat. Bipolární porucha se to přijímá. Bipolární porucha. A to se léčí, ale ne? A to jsou... Léčí se to, ne, jsem u toho, jako s tím byla u doktora, ale on mi na to léky nedal. Aha. A takže vás bije, ale vy to tolerujete, protože... No tak jestli se dá dát, jako říct, jako bití, jako v určitých věcech, jako třeba večer... co se týká dospělosti, tak jako při něčem, tak je to v pohodě, jo, ale jako jinak jako normálně ne. Vy mě teda, ne, ale vy to teď, je to sehraný, tohle bude virál, že jo. Tomo, to je neuvěřitelný. To je, když si Honzík, vole, v pátý třídě poprvé vypindí honíka a jako používá to jako flex, jo, prostě, nebo oni prostě flexej s tím, že spolu spijou. To je hrozné, to je ne. Jste řekl, že vás Adéla při sexu bije, ale jinak vás nebije. Jinak mě nebije, to právě, že to je v rámci určitých hrátek, tak je to... Ne, vy si teda, já na to jednou přijdu, kdo vám tu roli jako vymyslel, jak vy to hrajete. Nikdo. Říká se, že prej Kazma vám to vymyslel. Ne, to Kazma vůbec osobně neznám. Obsadil do toho a jednoho dne se ukáže, že jste jako najatý herci. Ne, to vůbec není pravda, protože to zrovna včera to bylo, Aďa měla live stream. A každý furt, kde je Kazma. No, kdo je Dana, tak já jsem si prostě z toho udělal srandu a řekl jsem, no já jsem od Kazmy. Jenom ze srandy prostě, ale ty lidi se toho chytli. Ještě si řekl, že ho máme v kufru. No, to jsem taky řekl, že ho máme v kufru. Ne, já tomu celkem rozumím, ale ze schovývavostí sobě vlastní říkám, že jste to udělali docela dobře. Sleduje vás 100 000 lidí, což je jako neuvěřitelné. Opravdu 500 000 lidí, já jsem koukal na TikToku asi 300 000 nebo takhle nějak. Ale oni vám tam pořád ruší ty účty a vy si zakládáte nový, takže ono vám to tam každý den pořád přibývá. Pak jsem taky čet, že jak vám ruší ty účty, že jste z toho jako nešťastná, jo? Že vám ubejvají ty sledující a vy jste z toho jako nešťastná. No, protože mě baví mluvit na tu kameru, že když pak ten účet nemám, tak nemůžu natáčet na ten TikTok. Jo. A co vás baví natáčet? Jakože si děláte srandu z Davida. Ne, ty tanečky, co tam jsou. To jsem naštěstí neviděl. To buď rád, Jauromíre, to buď rád, že jsi to neviděl, to ty tanečky opravdu stojí za to. To musí vidět tolik lidí, kolik to vidí, to je neuvěřitelný. No tak my třeba, no ne, tak helejte, to máte takhle. My tady máme kamery televizní, vy si to natáčíte na telefon, tak já nevím, tak když vás to baví, tak něco zatancujte nebo zaspívejte. Ne, to ne, to radši ne, to by dopadlo. To je radši soukromý doma. No já tancovat neumím, takže. No. A natočíte, ano, to helejte, neblbněte, tak to natáčíte na telefon, tak to můžete natočit v televizi, ne? No. Adéla, Adéla, Adéla tancovat! Ne. Ale vidíte, lidi vás mají rádi, jo? Lidi fascinujete. Co bych měla jako zatancovat? Co budeš chtít? Můžete spolu? Já netancuju. A já vím co. Natáčela jsem to v Bílině v koupelně. No to můžeš. Tamto. Ale se mnou půjdeš. No nejdu. No půjdeš. No nejdu. Jestli Adéla bude tancovat, tak to bude úplně... Miluju, co z toho vyleze. Já jsem něco viděl na TikToku, ale nechtěl jsem se o to připravit, takže jsem to přeskakoval. Chci to vidět. Adélo, tancuj. Máš smůlu. Ale tak Davide, tak neblbněte. Tak tady ztrácíme čas. Lidi jsou na to zvědaví, vidíte. U televizních obrazovek budou jako 10 000, 100 000 lidí. To je dobrý. Vy jste říkali, že vás to baví. Baví, no. No tak. No, tak dej mi ten mobil. No tak Adélo. Staň. Úplně. To sám nemůže věřit, že se něco takového jako děje, že někdo je větší bizar než on. Tak to je strašný, no tak to je hrozný.
super, to stačí, hele. Už stačí. To je hrozné. To je strašný. Takhle reálně vypadalo moje vystoupení, když k nám přišla návštěva a my jsme si v pokojičku rychle něco 10 minut nacvičili a pak jsme to šli předvíst té návštěvě, co všechno umíme. Reakce rodičů byla stejná. Takhle, za mě to bylo lepší, než jsem čekal. Já jsem čekal, že jste si vymyslela nějakou úplnou kravinu, abyste zase zaujala na internetu, ale tak to docela vidět, že jste to trochu trénovala, to je dobrý. Lepší než zpěv, ne? Budete tanečnice. To teda rozhodně, jako zpěv, to je katastrofa. A proč jste se hlásila do Superstar? Jsem to chtěla zkusit být před tou porotou. Každý člověk chce, jako má nějaký plán s životem, jo? Jaký máte plán s životem vy? Jako teďkom blbnete na internetu, přivolala jste 100 000 hejtů, to vás baví. No ty hejtry mě nebaví, no. A on tam nicího není. Prosím. No, že tam nikdo jiný není, že vám furt nadává. Tak jako, když nemá nic jeho na práci, než mi nadávat. V pohodě. Ne, jako to sebou nese asi mladá generace, že jste na to takový odolnější, jo. My starší už na to nejsme tak odolní. Ono podle mě jako nejde o to, že Adéla jako každý nadává, ale jako ona se nechová tak, aby ji jako lidi prostě měli rádi, jo. To prostě jako nejde dohromady, aby ona se chovala tak, jak se chová a lidi ji za to jako měli rádi a obdivovali, jo. To nejde. Ty, Adélo, neděláš nic dobrýho. Já nedokážu, nebo momentálně si nespomenu jako na věc, za kterou bych tě jako mohl pochválit, nebo jako co jsi udělala jako správně. Mně nic nenapadá. A co chcete? Chcete s Davidem děti, mít spokojenou rodinu, chodit do práce? Tak jako chceme děti, ale spíš, až se mi uklidní psychika. Psychika se vám uklidní. Tak děti. A práci, tuhle, co děláte? Mhm. Davide? Tak u mě to je vlastně taky práce, jakoby tohleto. A čím se vyživíte? Jako jste s Adélou, natáčíte ty videa a za to vám někdo platí. Ano. To jsem pochopil. Jako inzerenti, jo? Jako, že propagujete nějaký výrobky, jak to dělají ty influenceři, takhle. Ne, já spolupráce nedostávám. Nedostáváte. No to jsem se chtěl zeptat, protože ty influenceři dostávají spolupráce, že já nevím, výrobci nějakého krému zaplatí vám, že si natočíte video, že je to bezvadný krém, že jo. To nedostáváte. Ne. No ale to je celkem pochopitelný, že jo. Nedivím se. Jen mě zajímá, co jakoby dělá David, co jakoby se jeho náplní, protože jestli streamuje, možná, nevím, netuším, to jako nesleduju, ale na TikTok, na YouTube jako nevím, myslím si jako, že nic nedělá prostě, jako bere svou práci jako, že je třeba manažer ty Adély, že třeba vymyslel tu kauzu jako s tím záchodem, nebo že jí říká jako prostě, ne, to tam neříkej, nebo to dělá David. Právě no, protože oni jakoby spíš většinou právě koukají ne na ten dosah těch lidí. No ale že vás nemají rádi, že by si někdo nekoupil právě, protože to kupujete vy. A vy se právě živíte, ona vás živí, Adéla? Dá se říct, že jo, protože vlastně jakoby já zase pomáhám s tím, jakoby, že co na těch videích říkat a takhle. Protože ona třeba, když na těch videích třeba je nějak až moc prostá, tak zase jí to utnu, že takhle na těch videích právě, že nesmí být až moc prostá. No jasně. Manažer z prostých slov, to Davide, to není práce, to ne, já tomu nevěřím. Hele, kolik vám je let, Anel? Prosím. Kolik vám je let? Mně bude 30. 30 let, Davide. 28. No tak to máte celý život před sebou. Víte, že mě je 53. Tak na vás tak zhlížím s mírnou schovývavostí, jak jsem říkal. Děkuju za to, že jste přišli, protože to je teda... Jak on už ani prostě nemá slov, jak už to komentovat, co k tomu prostě říct, to je strašný. Proč vás tak jako sleduje bulvár? Protože kdyby jste lidi nebavili, tak o vás bulvár jako nepíše a každý den o vás něco je. Každý den. Oni vždycky čekají, až udělám nějakou tu chybu, aby o tom mohli napsat. A jak vás mám vyprovokovat nějaký chyby? No, jak mi pomožte. No ne, no... Co? Řekni nějakou nadávku. Já to nechci věc prostá. Tady můžeš. No tak třeba, když mi doma něco nejde, tak furt nadávám do prdele. A to no, nic. To je tady normální. No. A to, hele, Adélo, Davide, já moc děkuju za to, že jste přišlo. Bylo to teda zajímavé setkání. Jako mě jste bavili a pořád mi vrtá hlavou, kdo zatím je. Právě ještě nikdo. Hele, co vám daří, děkuju. Děkujeme. Jako ale musím říct, že to nebylo asi až tak jako strašný, jak bych očekával, jo? Že jako vlastně
se to vedlo nějak tak jako normálně, jo, Adela tam odpovídala na ty kauzy. Líbilo se mi, že ten Soukup do ní tak jako trošku ril, ale furt to bylo vedený nějakým takovým jako normálním stylem. Jak Jaromír Soukup říkal, že to bude bizar a že to bude sledovaný. Ano, moje jako momentálně každý druhý, třetí video na TikToku je úryvek takhle z toho Jaromíra Soukupa s Adélou. To je strašný. To je strašný. Spoustu lidí nechápe, proč se jako takovýmuhle člověku jako Adéle dává tolik jako mediálního prostoru, ale spousta lidí si neuvědomuje, že Adéla je mediální prostor. Jo. Ona je úplně momentálně všechno. Všechno. Myslím si, že tohle to bylo takový dobrý, protože Jaromír je sám bizár jako o sobě, takže možná proto to nepůsobilo tak strašně, že kdyby si ji někdo vzal do nějaký debaty, do Novy nebo Primy, tak to bude daleko, ale daleko horší, ale o tom už můžeme jenom spekulovat. Děkuji, že jste se na tohle to video podívali, můžete mi napsat váš pohled na Adélu u Jaromíra Soukupa dolů do komentářů a já se budu těšit u dalšího videa. Bye.